Švejkačku? Já? Ty máš švejkačku? No, no, začnu taky samozřejmě. To je strašně slyšet. Z podzemního vaultu Games.cz se vám hlásí podcast Fight Club s číslem 94. Máme tu méně přežívajících, než kolik jsme na začátku počítali. Takže přivítám určitě Martina. Ahoj, Martine. Čau. Pak je tady Lukáš Grigar, ten nesmí chybět. Čau. A pak je tady, jak Petr napsal na poutáku na Games, duch Petra Poláčka. Ve skutečnosti Petr Poláček sedí vedle v kanceláři a připravuje novinky a prostě nestíhá. Není to jediný člověk, který nestíhá, měli jsme mít ještě hosta, ale ten to na poslední chvíli odvolal. To jsou věci, které se stávají, takže si budete muset vystačit s námi. Každopádně přijde příští týden a možná můžeme takhle trošku vyhypovat tu netrpělivost, bude tady úžasný host příští týden. A jestli to neodvolá na poslední chvíli. Jestli samozřejmě to na poslední chvíli neodvolá. Bude to host, který tady ještě nebyl. Jako je to je další věc. A všichni ho znáte. Protože všichni samozřejmě hádají zase Drdu a Vávru. Že? No ne, to je možná jako nějaký nový členováček, který bude pravidelně zván a bude pravidelně vyvoláván, aby se objevil. Připomínám, že na živý vysílání Fight Clubu se můžete podívat každou středu po 4. hodině na serveru Aunt TV a nebo si poslechnout sestříhaný záznam, který vychází na Gamesy vždycky ve čtvrtek. A můžete si ho stáhnout z Gamesu, můžete si ho stáhnout z iTunes a pak někdy v pondělí se můžete podívat na HD záznam na YouTube. Připravujeme toho opravdu mraky na to, že je to vlastně takový jako normální povídání o hrách. A Martin tady dneska bude muset nahradit Petra a bude muset povídat, nebo měl by, nebude muset, ale měl by, nebo mohl by, o tom, co čeká Gamesy v budoucnosti, nebo co se připravuje. No, teď vlastně, co mě jako Petr instruoval, že tady mám říct, tak je, a co je vlastně asi nejdůležitější obsahová věc, že konečně je zpracovaná první várka těch videomateriálů z Gamescomu, takže to začne vycházet někdy v následujících dnech a bude to vycházet jako odhadem podle mě jako několik týdnů. Podle toho, co tam prostě vyšlo, jsou tam jakoby videa, které jakoby jste tam udělali vy. Nebo já bych tě tady trošku technicky přerušil, ono jde hlavně o videa, který udělal Petr Ticháček, takže... Ty taky, ne, ono jde o všechno jakoby z toho prostě, jo, takže... Všechno, Pavle, tady jde o všechno. Jde i o videa, který měl Petr Ticháček, který tam prostě oběhal s pečlivostí sobě vlastní všechny adventury, které se jako momentálně připravují a protože se zná s těma vývojářem a takhle, rozhodl se, že už nebude dělat klasický články, jako jsme měli třeba loni, ale bude dělat takový jakoby videomateriály. K tomu, a byli tam takže... bedvou na to, aby jsme jako nezapomínali. No, no, no. Dneska jsem viděl trailer, který připravil vlastně na ty svoje rozhovory, na všechny ty svoje videa, trailer, a který je teda dost neuvěřitelný. Ten Petr tam opravdu nedělal nic jiného, než že se díval na to, jak někdo kliká a sbírá věci a povídal si s nima o tom. Takže myslím, to je určitě jako, na co se těšit. Že tam byly dva, že se střídali jako v té adventuře, víš, vždycky jako si jako přepínali mezi jeden mezi druhým a vždycky jeden odlákal tu recepční, ten druhý se tam proplížil dozadu. To prostě no takže tohle vás čekám v nejbližší době a myslím, že to je asi všechno. Ještě chystáme jako nějaké další věci, ale to je zase klasicky nadlouho a lepší to radši neslibovat. Až to bude, tak to bude, jo. A tenhle týden bude ještě vlastně potřeba říct, že bude updateovaná ten článek o tom donate programu zase, tak jak už jsme se domluvali minule, že budu updateovat jenom ten původní, takže ten prostě tenhle týden updateujeme, vyhlosuje se nový výherce a zase se nám dopíše prostě, kolik se vybralo. To je úžasný, na těch games se prostě pořád něco děje. A tím teda, Martine, končíš? Tím já končím, no. Tím tak končíš, čau. No. Ale jsi skončil prostě už. Jedna z velkých věcí, která se stala za uplynulý týden, vlastně v uplynulých dnech, tak je služba Greenlight, kterou rozjela firma Valve a jde vlastně o crowdsourcovou hodnotící službu pro nezávislé hry. Nezávisláci, ty vývojáři, tam můžou svoje hry za $100 tuším dávat. Čerstvě za $100, to je nová věc, že jo? A lidé je potom hodnotí, vlastně, jak se jim líbí, nelíbí a mělo by to přinést trošku řádu do toho chaosu, který kolem nezávislých her panuje. Tak, aby když se tam člověk podívá, tak zjistil, že třeba je, tady tohle je jako hodně hodnocený, tak to asi bude dobrý a no ne, posléze se to dostalo na Steam. Jako nejenom to, že to nejdůležitější, Pavle, jestli teda můžete už do toho takhle skočit, je, že ty hry, které překonají nějakou tu bariéru, která je teda velmi
podivně nastavená, tak se dostanu na Steamu, jako do té služby, že se prostě budou prodávat, že jo. Ale jo, a nevím, kdy to oni to aktivovali, to není tak dlouho, týden? Minulý týden, no. Minulý týden. Konce minulý týden. A stalo se zhruba to, že se tam navalova naprostá, naprostý kvanta, jako stovky prostě her od samozřejmě naprosto fantastických, velkolepých věcí, jako je Inquisitor, po naprosto obskurní záležitosti, který tam prostě někdo plácnul, je spoustu nějakých vtipů, jako tam bylo to dost jakoby evidentně zneužívaný. A když tohle se spojilo s tím, že Valve, a mně teda přijde, že oni fakt prostě ty uživatelský rozhraní neumějí, že ten Steam je prostě furt neohrabaný a tohle bylo teda tuplem neohrabaný. Tam jakoby já jsem se to chtěl nějakým způsobem projít, třeba i zahlasovat. A tam to strašně blbě fungovalo, jako tato ta uživatelská nějaká použitelnost, jo, že prostě se v tom nedalo orientovat, a nevím, jestli to jako někdo zkoušeli. Tam třeba, když si prostě si rozkliknul nějaký ten projekt a pak se dal zpátky, tak ti to totálně přeházelo tu nabídku. No, ono to prostě generovalo jako náhodně, že jo, ty seznamy. No, prostě že bylo to totální bordel. Jako, a tam v tom vidím jako hlavní problém, že prostě fakt tam jakoby není vůbec jasný, jaký jsou prostě ty pravidla toho výběru. Vlastně je to pořád prostě binec takový, jako to byl předtím, jo. Teďkon teda dali těch $100 ten poplatek, který teda samozřejmě zamezí tomu, aby tam někdo házel věci jako FIFA 14 a takovýhle jako vtípky, rádoby vtipný, za což teda mimochodem Valve dávali ban. Na týden ti vlastně zamezili přístup ke Steamu, pokud si prostě tam zneužil ten Greenlight k nějakému jako vtipkování. A mně spíš tam prostě připadá jako uživateli na tom nejasný, kromě toho, co říkal Lukáš, kromě toho řazení a toho filtrování a vyhledávání, tak mi tam připadá prostě zvláštní, že tam není žádný žebříček, prostě, který by jasně ukazoval, jak ty hry na tom jsou, že tam prostě není jasně daný, co teda znamenají ty procenta, protože to prostě nikdo neví. Tam do toho se počítají nějak možná ty komentáře, počítají se do toho ty palce, ještě tam je like vlastně na ty hry a je to jakoby, víš, jakoby několik prostě způsobů, který se teda do toho sčítají. Evidentně to ta nejúspěšnější hra, která tam teď je, tak má 22%, to znamená jako za týden se, a ještě po ní je vlastně obrovská mezera a prostě ty další hry mají prostě docela jakoby málo, jo. Takže tím způsobem, jako jestli se tam dostanou potom, já nevím, jedna hra za měsíc, jako prostě, nebo první hra se tam dostane třeba po měsíci, tak to evidentně žádná velká jako záplava prostě na Steamu jako nebude. Jo. Pokud to samozřejmě nějak neupravějí, oni můžou se s tím algoritmem hejbat, jak chtějí. Že? No, pokud jsem pochopil, tak je to prostě problém, taková ta porodní bolest, že oni to jako vyvrhli a teď čekají se na to lidi a podle jejich reakcí to nějak dál upraví. A jedna z věcí je, že tohle to je to, co se dělo v samotný Valve, že? Kde jim pořád chodili teda jako ty nezávislí projekty a oni je sami museli nějak hodnotit, tak teď to přehodili na lidi. Oni je museli hodnotit, jako protože si řekli, že jim chtějí hodnotit. Jasně, jako. A mně to přijde jako rozumný typu IMDB, na tom není špatně, jako, jo. Že ty si vybereš film podle toho, kolik dostal hlasů a ve chvíli, kdy vidíš, že má třeba jako 7,, já nevím, 1 z 10 a hlasovalo pro něj 4,500 lidí nebo třeba víc, tak už je to. Ale to je něco přece jiného, to je podle mě dost jako jiná věc. Už závislosti na množství těch lidí, ti to řekne, že je to něco, co je asi kvalitní. To jo, to, no jasně, to jo, ale prostě tohle to, co oni tam řeší, je, jestli se to dostane do fáze, že si tu hru budeš moct koupit. To je prostě něco jiného než hodnocení hry. To, co ty mluvíš, je jako podívám se na Steam, je tam nějaká hra v prodeji a má nějaký uživatelský hodnocení, tak podle toho poznám, jestli je dobrá nebo špatná. A tohle to nemá hodnotit, jestli ty hry jsou dobrý nebo špatný, ale jestli je lidi chtějí, aby si je mohli koupit. A což pořád je, na tom nevidím nic špatného. Já na, ty hry nikdo já nechal, na to vidím dost velký jakoby rozdíl, jo? Protože to je ty hry, tam jsou smíchané hry, které už jsou třeba hotový rok jako, nebo prostě pár měsíců, s hrama, které ještě nejsou. Je to jakoby, jak říkáte, prostě je to fakt jakoby děsnej maglajs. Navíc ty lidi, já nevím, jak moc ty lidi tam prostě bude to bavit dlouhodobě, jo? Tam ty hry prostě nějakým způsobem propagovat, protože ty lidi za to vlastně jakoby fakt nic nemají, za to, že teda dají ten palec. To znamená, tam budou soupeřit nějaký fandovský komunity, který si ty vývojáři nějak vytvořejí mimo Steam, nebo prostě někde jako na netu, na Facebooku, já nevím, kde všude. A ty tam budou prostě soupeřit mezi sebou takovýhle projekty. Reálně takový ten prostě malej fandovský projekt, který si začnou dělat nějaký dva kluci někde v Čechách, jako, tak prostě moc šancí podle mě stejně mít nebude. Že? No, skor teď, ale protože reálně malej fandovský projekt pro něj, oni, že, aby jeden ze způsobů, jak bojovat s těma vtípkama a zneužíváním je to, že teda zavedli teďka čerstvě ten poplatek, že abys tam mohl vložit
svůj projekt, tak musíš zacálovat 100 dolarů. Ty prachy jsem pochopil, jak jdou na charitu, což je teda jako sympatický, nevím, jestli všechny, ale nestudoval jsem to. To jako je hezký, ale okamžitě se samozřejmě ozvali jako takový ty vývojáři nezávislí, který jako pro ně 100 dolarů to je fakt jako něco, co řešejí, co prostě třeba nemají šanci dá dohromady ani, že to jsou tak fakt to ty malý týmy. Mají šanci dát dohromady, ale právě že ne. Jako, ale jde, o to, že oni to teda jakoby dají za něco, je to teda no právě jako je to hazard, ochrana jako. Před tím, aby tam byl business, že jo? Ale je to způsob, jak se dostat na nějaký velký distribuční kanál, že jo? No ne, jde o to, že Steam si tam prostě dělá jakoby takový jakoby exkluzivní klub her, který prostě teda oni jakoby vyberou, nakonec to stejně prostě vyberou oni, že jo? A je fakt, že prostě co tam, to právě myslím, že psal Honza Modrák na svém blogu, že prostě když to je tak, že když porovnal jako ten počet těch procent, kolik má ta největší hra s tím počtem jako jejich lajků, tak to vypadá, že prostě by si tam musel jakoby získat několik milionů uživatelů registrovaných, který ti prostě pro to budou hlasovat, aby ses tam prostě spolehlivě dostal, jo. Takže to jsou fakt prostě... Nevím, přijde mi to nastavený hrozně divně a přijde mi vlastně celá i ta myšlenka trošku divná. Jo? Jako, když si řeknu, že nebudu pouštět na svůj obchod každou hru, tak musím přivzít zodpovědnost na to, že tam nebudu mít teda dva lidi, kteří se tím budou probírat, ale naberu jich 10 nebo 20, kteří se tím budou probírat. Práce jako mimo. A prostě, a nebo, no jasně, ale jakoby, proč tam teda nepustit ty hry všechny? Jako, jaký to má důvod? Jako? Tam se jim teď objevilo 700 her, z toho dejme tomu, kdyby to prostě probírali nějakým úplně základným čekem, jako jestli ta hra funguje nebo ne a tak podobně, tak jich tam zbyde třeba, já nevím, 400 prostě. Proč by nemohlo být na Steamu 400 her víc? Jako? Jo? Pořád to nebude takový binec, jako, logicky to nebude být takový binec jako na iTunes nebo takhle, kde opravdu je de facto všechno a jsou tam prostě desítky milionů skladeb, jako desítky milionů her tady prostě nikdy nebudou, že jo? To bude to budou jako prostě pořád se vezmeme do nějakých pár tisíc. Jako. Jo, protože si nechtějí mít prostě 400 nových her z ničeho nic na Steamu, protože tam chtějí mít jenom opravdu takový ty kvalitní, nebo ty, který tímhle tím sítem projdou a bude jich podstatně míň. A chtějí udržovat jakoby image Steamu, že je to ta věc, kde se najdou jenom ty jako lepší tituly, nebo takový ty dobrý tituly. Což ale teď úplně neplatí, protože prostě jako to je zároveň kritika, která jde proti teda Greenlightu celkově, jakože je to strašně, jako je to v podstatě nefér, že prostě když jdeš přes nějakého toho velkého publishera nebo prostě dostaneš se tam přes nějaký ty jiný kanály, tak jako vůbec se nemusíš s tímhle zahazovat a že to je v podstatě jako, myslím, že to byl Walker snad, Petrův oblíbenec John Walker, který prohlásil, že to je ponižující vlastně pro ty vývojáře. No tam, jako posledních několik měsíců všichni vývojáři, kteří se chtěli dostat na Steam a který jakoby, tam do té doby třeba neměli žádnou hru, tak jim bylo řečeno, počkejte si na Greenlight jako, a uvidíte tam to, jakoby přes to, co tam půjde. Pak spustili Greenlight, který je prostě fakt podle mě hrubě nezvládnutý. Jako. A co si ty lidi jako řeknou, tak jako... Teď tady budeme prostě rok čekat, než nám vydají naší hru, kterou už máme třeba jakoby hotovou. Jako jo, to ponižující, to slovo mi připadá prostě docela jako výstižný. No. To mluvíme o nějakých finančních, to mluvíme o nějakých úvodních škobrtnutích té služby. Dovedete si představit, že opravdu za půl roku nebo třeba za ten rok, tak už to bude odladěný a bude to skutečně jakoby nástroj, který bude pomáhat nezávislý scéně dostat se někam výš, že to bude skutečně jako, že to bude dobrý, protože Valve jako nejsou zase firma, která by vyhodila nějakou chaotickou službu a pak s ní nic nedělala. No, chaotickou službu vyhodí a pak s ní snad teda začne něco dělat, ale já jako třeba úplně nesouhlasím s tím Volkrem, že bych byl v tomhle tak radikální, že mi přijde, že v zásadě by to měla být služba, která umožní fakt totálním no-name dvou lidem, ne z garáže, ale prostě odkudkoliv. Z genetický zahrady třeba, aby prostě se na ten Steam mohli dostat. Aby to nebyl kanál pro jakoby výváře, který tu možnost už mají teď skrz nějaký ty jako oficiální kanály, které tam probíhaly doteď. A v tu chvíli mi přijde, že ta bariéra těch 100 dolarů je fakt moc. Jako, že prostě, aby zamezili tomu, aby to byl takový ten spam filter, tak tam by těch dolarů stačilo třeba 10, jako, nebo já nevím. Jo, jako, že ta stovka je fakt jako overkill v tomhle ohledu. A kdyby tohle teda nějak... Stovka, když najdou prostě ten... Vstupní poplatek i na iTunes, že? No do App Store, to je to samý. Jo, to je jako teda solidní. Ale já vycházím z toho, ale třeba prostě sledu, jako konkrétní příklad sledu, takovou tu zběsilou ženskou vývojářku Anu Antropy, která
prostě napsala knížku velmi ceněnou, má pár prostě her, které jsou samozřejmě, někdo to vnímá jako bizarní, ale prostě je to nějaká jako osobnost. A jako ona psala, já prostě nemám 100 dováčů na to, abych to já teďka prostě tady řeším, abych vyšla se svýma prachama, se kterýma mám. Tohle mi přijde hodně pokrytecký, jo? Zvlášť jako člověka, který vydá knihu nebo který nějakým způsobem produkuje nějaký... Jak pokrytecký, jako ty prachy nemá prostě. Ať už chceš udělat cokoliv a chceš to dostat na trh, tak prostě musíš jít přes nějakou zprostředkovatelskou firmu, která má nástroje, jak tě jakoby... Dobře, jako bavíme se tady o 2000 korunách, jako sorry, to jako vyděláš za týden v KFCčku. Jako když prodávám prostě... fotky svoje, tak je prodávám přes služby, kde jako pravidelně platím třeba $20 měsíčně. Takže se mi to už jako nasčítalo určitě na $100 a nebo navíc. A kdyby jsem to neměl, tak by jsem tím pádem musel 24 hodin svýho času obětovat tomu, že si jako promuju svoji práci někde na různých sociálních sítích, což je samozřejmě taky cesta. Ale tím, že to zaplatím, tak mám už jakoby, dostanu se do nějakého omezenějšího klubu, řekněme fotografů, kam chodí. No jasně, ale tohle by neměl být, tohle právě mám pocit, že by neměl být obzvaný klub fotografů, tohle měl být prostor pro fakt totální no-name lidi. A tady někdo píše, v takovýmto biznise je stovka hodně. Jako, to nejsou lidi, kteří chtějí být v takovém biznesu, to by měly být prostě, pro mě by ten Greenlight měl smysl, aby to byl prostor pro fakt, jakoby naprosto lidi, kteří fakt jako dělají prostě hry z nějakým nadšení a 2000 korun je pro ně hodně. Pro mě je 2 litr moc. Jako, ale já tomu dobře, ale ty si ber to tak, že prostě ten člověk stráví půl roku na dělání té hry a prostě investice 2000 korun do toho, aby jako se dostala na největší distribuční kanál jako na hry, ty jo, prostě to do toho musíš dát, jako, že jo. A jako já nevím, teda fakt si nemyslím si, že teda v té částce je prostě nějaký problém. A trávu a nemá prostě na to, aby si zaplatil teda třeba půlroční volno na vytvoření nějaký hry. A tím pádem jako neměl peníze. Jo, to opravdu těch $100 je ještě celkem OK. Jasně, no, ona je pravda, že zrovna tady ten konkrétní příklad, co jsem uvedla, Anantropy, tak to není člověk, který by, nebo respektive ona hrozně tlačí tu ideu, že hry by měl mít možnost dělat každý a že to prostě jsou takový ty hry, které neděláš teda půl roku a neinvestuješ tomu něco, že to jsou prostě... Dobře, ale tak jakoby takovouhle hru, věci. No dobrý, tak pak bych ji neprodával, takovouhle hru. OK. Jako, víš, jako hru, kterou může dělat každý, OK, pak teda nepočítám s tím, že by každý jako byl schopný takovýhle hry hrát a jako ve chvíli, kdy udělám hru za měsíc, prostě tak ji dám jako freeware, nebudu se jí snažit prodávat na Steamu prostě třeba za $10. Co když to trvá jako. Takových 12-13 let, že jo? No to když to trvá 12-13 let, tak samozřejmě ten Steam je, a to je ale ono, že jo, jakoby ten Steam je prostě pro Cinemax, teď on prostě strašně jako stěžejní věc a teď on neví ta firma, jak dlouho bude čekat, než se tam dostane, jestli se tam vůbec dostane a pak je další ta věc, že musíš teda projít tím, že si to někdo musí kupovat, jako potom, co se tam, to, že ti lidi dají ten palec, ještě neznamená, že si to pak koupí, jo. Takže nevím, mně tohle nepřijde prostě teda moc šťastný řešení, jako, no, jako obecně Greenlight mi nepřijde moc šťastný řešení. Kukla tady dobře prostě protýká, že těch $100 je dost, ale dává ti to nějakou záruku, nedává ti to žádnou záruku. Nedává, no. No, jasně. Jako ve chvíli, ne, je to prostě stejný, jako když si vyplníš na volné noze profil a budeš za něj platit prostě 500 měsíčně a budeš doufat, že si ti teda někdo vybere a někdo ti dá práci, že? No, to už mi přijde. Další věc je, že jako ty peníze, které investují ty nezávislí vývojáři do tohohle, aby se tam dostali, tak jsou pravděpodobně jako nějaká aspoň jejich část používaná k tomu, aby ta služba fungovala dál, že jo, aby se to nějak jako zaplatilo. To, že Valve tady udělala něco takového, tak přece neznamená, že za to má dostat okamžitě pohlavek jako od všech. Ne, tak jako oni naopak prostě to nastavili tak, aby to bylo zvládnutelné pro ně a aby nemuseli třeba službu dotovat, jo. Jasně, já si myslím, jako takhle, zase uložit prostě tyhle ty data, to nebude nějaká žádná pálka, jo, ale prostě já je nefacku, já bych ten poplatek snížil, jako, když, tak řeknu, já bych ho hodil prostě na 20. Já bych to udělal jako předplatný, $10 měsíčně pro všechny. Tyjo. Na 20 prostě udělal pořádně, že dotáhnu ty filtry, aby se v tom člověk... Mě na tomhle sere to, že prostě na Valve je vidět, že prostě si jsou vědomí toho, že si můžou dovolit všechno prostě, že prostě mají ten distribuční kanál v takovém stavu, že prostě jim projde úplně všechno. Prostě nezlob se na mě, posoudit 800 her, který se tam teďkon prostě navalilo a vydávat je prostě dobře, tak budeš vydávat, nevybereš teda všechny, vybereš z nich, já nevím, 250 a budeš je vydávat prostě rok, řekneš jim, dobrý, teď vám to tam nedáme, dáme vám to tam tady v lednu tady, prostě, budete mezi, já nevím, 80 hrama, který tam prostě, nebo 50 hrama, který tam prostě vyjdou za ten měsíc třeba, no a co, jako prostě, tak to jakoby není,
není nic, co by si ta firma prostě nemohla dovolit. Jako. Mě prostě sere, že mě prostě sere, že oni udělají green light a prostě řeknou tak a snažte se. Jako. Tak jako není to jediná prostě, služba. A my pak prostě budeme vydělávat prachy na tom, že akorát, až vy se tam dostanete. Jasně, akorát my se o ní bavíme jako, tady v podcastu. A tak jako Valve může jako udělat cokoliv, teď zase že ho zahlásili, že už zkonstruují ten svůj nový počítač. Nebo kdyby co, místo konstrukce počítače najmuli 20 lidí, aby jim posuzovali hry, vole, tak... Já nevím, jako mě to prostě připadá ujetý, tak, že takže firma... Takže aby jsme tuhle tu debatu nějak jako shrnuli, tak vám přijde jako Greenlight jako špatný krok? Ne, mně to připadá jako věc, která, kde Valve prostě zneužívá svojí pozice. Tý svojí pozice. Hmm, to, dělá, to mi prostě přijde. No. Co Lukáši, ty? Ty bys to taky shrnul jako špatný krok? Já bych to shrnul jako krok, který si myslím, že špatný není, že, a že je rozhodně asi myšlený dobře, ale měli by ho trochu líp promyslet. Co by ale mohl být jednoznačně špatný krok, nebo takový neetický, nemorální, tak je to, co vyvádí partička lidí, kteří pracují na serveru Polygon. Polygon je vlastně zatím v beta fázi, je to herní server s herní novinařinou, pod firmou Verge jede. A Martin... Vox se jmenuje ta firma. Verge se jmenuje ten web, jo, ten technologický. Tak Polygon je ta podsekce Verge, jakoby, jo. No, on to bude samostatný web, ale teď je to herní podsekce. Zatím je to herní podsekce, no. Nechme to plavat. Aby jsme si nějak tak objasnili, proč se o tom budeme bavit a proč je to teda zajímavý, tak Martine, kdo tam na tom Polygonu pracuje třeba, nebo co je to za lidi? No, tak oni tam stáhli, já bych možná začal trošku víc ze široka, oni prostě tímhle tím způsobem, ta firma prostě startovala všechny svoje weby, to znamená prostě natáhli nejdřív známí novináře, se kterými pak začali ten web prostě připravovat a připravovali ho teda x měsíců a potom ho prostě spustili. Takže to samé už bylo z Verge, tam je šéfredaktor toho Engadget, nevím, jak se jmenuje, ale prostě je to docela jako celebrita mezi technologickými novinářema nebo IT novinářema. Sem natáhli lidi hlavně z Joysticku a z Kotaku, ale jsou tam... Je tam Brian Krekente, nebo Stephen Totilo tam je a ještě pak další... Šéfredaktorem je bývalý šéfredaktor Joysticku a teď mi taky vypadlo jméno a věděl jsem, že ho zapomenu, jako takže... Každopádně, jestli jako se třeba nějak orientujete v herních serverech nebo v herní novinařině jako zahraniční, tak to jsou jména, které opravdu mají velká. Ty je to takový něco jako Games prostě, no, tak jakoby na tom celosvětovém měřítku. A tak prostě teda se teďkon, proč se o tom budeme bavit, je ten dokument, předpokládám, že jo, o kterém oni se prostě rozhodli, že udělají jakoby sérii mini dokumentů o tom, jak připravují svůj web, kde a vydali nějaký trailer, který teda vypadá jakoby, uznávám jako docela zvláštně v tom, jakože stěhuju se za prací prostě a teď jakoby jak jedu jakoby někam přes celý státy a stěhuju svoji rodinu a jak se snažíme udělat web úplně jiný, než jsou všechny jiný herní weby. Já jsem četl několik rozhovorů s nima v průběhu jako posledních týdnů nebo měsíců a je fakt, že prostě oni působějí jako typu tohle je ten svatý grál, jako nic jako prostě, nic lepší, prostě jdeme na to úplně jinak než všichni ostatní, GameSpot, IGN jsou všechno jako kreténi, který to prostě neumějí dělat a jsou to weby, které jsou prostě, jak bych to nějak nejzkráceně řekl, 100 let za opicema, jakože prostě vycházejí ze starých konceptů prostě toho, jak se dá psát a jak se dá využívat internet k poskytování jako obsahu a my to uděláme teda úplně jinak, jako jo. Důležitý je říct, já jsem věděl, že Verge je, nebo respektive ta firma Vox, že prostě dostala nějaký investice prostě před nějakou dobu a nevěděl jsem kolik. Dneska jsem si ho před podcastem našel, dostali v roce 2011 23 milionů dolarů jakoby investorských peněz. Jako jo. Takže samozřejmě za takovýhle podmínek, oni mají ještě jednu takovou velkou síť sportovních stránek a pak mají Verge a pak teda budou mít jakoby Polygon, je to jejich jakoby třetí projekt. No. Takže samozřejmě s těma penězma nejsou teď závislí jako na prodeji reklamy a můžou si vymýšlet právě něco jako je Verge, což je jako hrozně hezký web, což asi všichni jakoby uznáme v tom, jak vypadá.
Nicméně... Zpátky k tomu polygonu, ten polygon, jakoby články, které tam vychází, tak rozhodně jsou skvělý, mi se hrozně líbí, ale z tohohle toho dokumentu, co tak vyplývá, to, co si nakousl, že všichni jsou tam přesvědčení o tom, že přišli spasit teda jakoby upadající videoherní novinařinu a přenést ji jako ne do současného 21. století, ale pravděpodobně až do 22. a že jsou hrozně vizionářský a je to... Celý je to hrozně ubohý a trapný, tak to na mě jakoby působí, jo? Protože si samozřejmě představuju, vzhledem k tomu, že se živíme tím samým, jako kdyby jsme se my tady v Games rozhodli, že o sobě natočíme dokument, jak teda jako to drtíme a jak máme ty velké vize a ty velké proslovy, a to by mi přišlo hloupý. No jako postrádám tam u nich jako nedostatek nějaký pokory jako běžný lidský před tou prací, kterou tohle, s tím já fakt jakoby nesouhlasím. Já to beru jako prostě to je marketingový nástroj. To, co oni zvolili, je prostě marketingový nástroj, jak upozornit na to, že bude launchovat jejich jakoby web. A to, že to způsobí nějaký já si myslím, že po tom, co jakoby viděli ty ohlasy, jako jak si z toho lidi dělali srandu a jak si mysleli, že prostě dělají bůh ví jaký projekt, co zachrání svět a přitom dělají jenom herní web, tak já si myslím, že jim tohle jakoby vůbec nevadí. Jo. Prostě jim jde o to vzbudit pozornost, aby ve chvíli, kdy prostě Polygon spustí, tak aby se lidi přišli podívat a řekli si, no tak ty jste o tom takovou dobu kecali, jako tak nám ukažte, co to je. Je to prostě jenom vytvoření, jakoby, je to jeden ze způsobů, jak vytvořit ten bas jakoby kolem toho projektu. No mě prostě nepřijde, jako nic špatného. To, co jsem řekl, to mi přijde špatný a druhá věc, která mi přijde špatná, je zneužívání formy dokumentu, jako dokumentárního něčeho, který by měl být objektivním jakoby portrétem něčeho, co se děje. Jo? A to je právě, jak říkáš, že je to marketing. A to mi na tom vadí. Jako to je, a tak jako to, jako... že tomu říkají, oni tomu říkají prostě miniseries, něco, jako to jako, jestli tomu budeš říkat dokument, a je, že i kort, jestli má být dokument objektivní, teda to bych, jako, to bych se jako dost jako ale je, hádal, ale to se jako dostaneme někam úplně jinam. Jedno, jak tomu budeme říkat. Je divný, je, že točej dokument sami o sobě, OK. Na druhou stranu berte to tak, že prostě třeba herní firmy dělají úplně to samé, když vyrábějí své making of videa. Je to úplně to samé. Na stejný úrovni je tenhle ten dokument prostě. Je to making of Polygon. Jo. Tak co? A je strašný. Jako to je prostě v tom, to je ten... Strašně je ten trailer. Já nevím, jak ale to bude působit dva, potom. Viděl jako. Jsem první epizodu. No. Oni stáhli, dneska jsem se na ní chtěl podívat, už není. Dá se tam najít. Ona, ten odkaz, který na ní vede z Google nebo někam, no. Tak je nastažený video, ale to video pak jako je jiné. Proč, ale... A je to fakt jako... Jasně, ten sám o sobě ten nápad natočit o sobě je to dobře, jasně, jako making of, ale u novinářů prostě to působí trošku hloupěji než u PR firmy. Ale to by bylo všechno v pohodě, kdyby to bylo nějaký působí to na nás hloupě, proto, že to prostě nikdo nedělá, že jo. Proto to prostě působí hloupě. Já protože si prostě pamatuju jako na tu 3-minutovou reklamu na novou éru Lidových novin, že, která byla něco podobného a byla strašlivá. Myslím, že to docela roztomila. Všichni se to, za to stydí ještě do dneška. A ve srovnání s tímhle, třeba kdybych to srovnal, tam byl nějaký teda pokus o vtip, ať už teda to vtipný bylo nebo ne, nebo ti to přišlo vtipný nebo ne. Tohle je prostě fakt jako ultra mega přebuzený emo. Z něčeho, přesně jak říkáš, jako ty vole. No, to je jako... dokument, jako kdyby to byl dokument o lidech, který jedou ty vole do Sýrie zajistit, aby tam nebyla humanitární katastrofa, tak i tak by to bylo přehnaný. Jako, to říkáš jo? Přesně to, co jakoby říkal ten týpek z Rock Paper Shotgun, který prostě o tom napsal na svůj blog článek, jako kde to prostě strašně zkritizoval a přesně v tomhletom stylu. Jo. A pro mě jako jedno, o čem to je. Můžeme se bavit o tom, jestli je to prostě dobře udělaný nebo špatně udělaný. To je jakoby OK, ale jestli... Ježiš, ty vole, ty slova vy neznáte, co? Vy od toho biznesu. S jakou etikou, no, ty, ale víš, jako tak, to je jedno prostě... o čem to je. De facto můžeš takovýhle making of udělat o tom, jak si doma skládáš model Enterprise a můžeš to udělat o tom, jak děláš web a můžeš to udělat o tom, jak děláš hru. Jako, co ne, je můžeš, na tom prostě sakra špatný? No ne, ale vidíš, jak oni to... Já teď se bavím o tom samotném provedení, no, kdy tam prostě hraje něco jiného, hraje to už taková něco jiného, hudba, no, oni tam prostě... Že z toho dělají takovou osudovou jako záležitost. Je to hipstersky vystylovaný tyho ad absurdum. Já si jako představím, že bych udělal ty vole takový ten dokument o tom, že já nevím, jsem dělal teďka album, ty vole. Ale ono to prostě... No jasně. Ty vole, si to nevíde. Ale víš, a ono to prostě sedí, ale jakoby k tomu, jakým způsobem oni tu sajtu prostě komunikujou. Jakoby to, co oni prostě říkají. A mě tím říkají, že jsou banda prostě sebestředných retardů, kteří nemají jasně, smysl pro... Jasně, ale je vidět, že jsou lidi, kterým se to prostě líbí a kterým na Twitteru píšou, jak je to nejlepší sajta na světě a jak je to všechno úžasný. No běží.
Ne, no, no, to není ten běží, jako ta rubrika. No, ale to není ten polygon, který to má být. No. Tam, oni tam jenom vydávají články. Jako, který jsou jako, ale ten polygon, ty články ten, jsou super. No, jsi jako neviděl ten trailer, ten polygon, to bude sajta, kam prostě přijdeš a ona vystoupí z toho monitoru, dá ti masáž během toho čtení. Ty vole. Jako, to bude no, asi tak 4,2.0. Jako, zajímavý bylo, že oni říkali, jako, že v podstatě teda nikdo nedělá prostě ty herní weby správně v současné době a že jediná sajta, která trošku jako je zajímavá, tak je Giant Bomb a prostě to je jakoby fakt jediný a ta je zajímavá jenom technologicky a ničím jiným a prostě tím stylem podle mě jako to je styl, který prostě fakt hráči nemají rádi už od dob jako Romera a Daikatany, jo. Prostě ty přijdeš a řekneš, já umím všechno nejlíp, jako já prostě jako všichni jste jako nýmandi, přitom sakra ty lidi jako předtím dělali joystick a Kotaku prostě tak jako tam jako nebyl důvod, proč nemohli ty sajty udělat tak, jak už se jim to třeba líbilo, jo. Tady se prostě sešli s tím, že jsou to jako, jak si tam psal do toho scénáře, Avengers prostě herní novinaři a že prostě to best of tam jakoby spojej a jako fakt si nedovedu moc představit, co tam prostě, oni samozřejmě to bylo patrný i z těch rozhovorů, oni prostě se budou snažit, a je to patrný i z Verge, že se prostě budou snažit dělat design těch článků nějak zajímavě, že prostě většina těch článků, nebo aspoň těch tematických, bude prostě nějak hezky prostě složená v tom kódu a bude prostě vypadat jako dobře, což je fajn, jako to je prostě pěkný způsob, jak se profilovat. No. Ale jako to není věc, která ti přinese to, že prostě budeš za pár let na stejný úrovni jako GameSpot nebo IGN, že jo. Prostě bude to třeba jakoby hezký herní web, kam budeme prostě rádi chodit, dokud tím nejdou peníze prostě od investorů. No. Co na to lidé na chatu, Lukáši? Jeden na chatu tady řeší trošku jiný věci, ale zmiňuji, jako, že ještě vlastně Blagen tam píše, že někdo z těch lidí, že tam jsou taky lidi z eskapistů, že jo. Hmm. A vy třeba říkáte joystick Kotaku, já vím, že jako teď v tomhle jsem v minoritě, ale já prostě třeba Kotaku považuji za velmi jako nevyrovnanou sajtu. Já jako z Kotaku mám třeba spoustu. My nemluvíme spoustu, o Kotaku, ale o těch lidech konkrétně. No jasně, ale prostě jsou to lidi, kteří tam dělali, není to tak dávno, třeba co tam dělali, takže pro mě jako jasně, je to nějaký super tým v tom smyslu, že to jsou velký jména, který se teď dali dohromady, možná nějaký Avengers, ale z mýho pohledu je to prostě teda jsou to Avengers super hrdinů, který já nepovažuji za nějak extra. Jako já si myslím, že tam je prostě velký nebezpečí v tom, že všechno to jsou prostě hlavně novináři. Jo. A prostě ty je teďkon jakoby necháš vymýšlet web a začneš, jakoby oni se budou muset zaobírat jakoby třeba těma technologiemi a tím designem. A to je otázka, jestli na to jsou prostě oni zrovna ty nejpovolenější. Jo. Tak jako, oni tam asi za ty prachy budou mít kolem sebe velký tým, ne? Který bude. Já nevím, jo. Ten týpek tam říkal prostě třeba v jednom z těch rozhovorů, ani nevím, který z nich už to byl, tak tam prostě říkal, podívejte se na Wired, prostě krásný časopis, hrozně jakoby perfektně udělaný, ale to, co mají na webu, vypadá jako blok z WordPressu. Takže prostě, jo, a je to vidět tam i na tom Verge, že oni to prostě budou jakoby nějakým takovýmhle stylem, že udělají jakoby designový magazín, jako jo. Ale otázka je, jestli prostě teda má tohle to taky potom nějaký jako komerční potenciál, protože mimochodem, a to je podle mě fakt důležitý, když se teďkom podíváte na Verge, tak tam není žádná inzerce. A jako ten web prostě z něčeho do budoucna bude muset žít a když do toho plácneš prostě inzerci, tak to nebude vypadat zdaleka tak hezky, jako to vypadá teď. Jo. Takže třeba budou prodávat to řešení jako samotný. Jestli se jim podaří něco. A kdo by si to koupil, pro boha, jako když do toho nejde dělat inzerce. Prosím tě, Martine, taková záludná otázka. Kolik peněz my jsme na Games potřebovali jako v donate programu získat, aby jsme o sobě natočili dokument? Takhle samožerský, ale. No. To nevím, mě to připomnělo to. Já jsem se bál, že se zeptáš, kolik bychom museli získat, aby jsme jako Penny Arcade vypli na rok reklamy na celém webu. Jako. No, a tak jako to jste viděli? Penny Arcade scháněli $500,000, tuším, nebo takhle nějak. Že na Kickstarteru udělali projekt, pokud vybereme $500,000 a vybrali to, teda ještě to převybrali, tak vypneme prostě reklamy na homepage. Neměl bys teď samovznítit, když jsi řekl slovo Kickstarter. No ty vole, ty vole, nevím, kolik by takový dokument... Hodně, no. To máte prostě jako plat pro Pavla,
pro Lukáše. A pro nikoho jiného. Od slova, jako samozřejmě, že jo? Jako podobně, jako, ale... podobně jako Arnold Schwarzenegger by byly placený od slova. Tam mě museli jsme zaplatit všechny ty celebrity, co by tam objevovali, aby říkali, že naše práce jim totálně změnila život, no. Že jo? Mm-hmm. Václav Havel už ne, ale tak já nevím, Jan Švejnár. Já bych tam Havla dal, jako, že mu to fakt změnilo život. čtu games každý den. No každopádně je to třeba motivace pro nás, co nás posloucháte, nebo se nás teď díváte, poslat nám hrozně moc peněz. To je fakt výborná motivace. A my uděláme dokument. A nebo to uděláme takhle, když nám je nepošlete, tak budeme vypínat kameru při natáčení. Ne, ale víš co, tam v tom donate programu, až se k tomu dostaneme s Petrem, tak už jsem o tom tam říkal, že tam bude to hlasování, tak tam můžeme dát klidně i dokument. Jako tam napíš, že se tam vymyslíme klidně nějakou částku, za kterou to uděláme. No, výborně. Teď je trošku taková asi vážnější a trošku zajímavější problematika. Alex Hutchinson z Assassin's Creed z Ubisoftu minulý týden se někde nechal slyšet, že špatně udělaný easy mod může herní zážitek ve hrách zkazit, jako totálně zabít. A shodou okolností ve stejný čas se ozval Hidetaka Miyazaki, prostě ten, který udělal Dark Souls. Jako bych slyšel Petra vedl udělat. Který říká, že jakoby náročnost, že na náročnosti ta hra zase až tak nestojí, nebo že na ní stojí, ale že hru zničí především nezajímavé a fádní prostředí. Takže to máme mezi sebou vlastně šli do takového kontrastu. Člověk, který dělá Assassina, který má nějakou takovou tu plynulou hratelnost, a chlapík, který dělá Dark Souls, která je zase extrémně jako hardcore, že jo, po všech stránkách. Hele, myslíte si, že přítomnost jednoduché obtížnosti nebo té volby, že si můžete zvolit jednoduchou prostě AIčko nebo cokoliv, co to ovlivňuje ve hrách, že je to dobře nebo špatně jakoby pro ten herní zážitek? Já osobně jsem rád u her vždycky za takovou tu jednotnou funkční autorskou vizi, a podle mě prostě nejlepší hry jsou takový, kde vidí, že to mají promyšlený do posledního puntíku, a takový hry třeba ani nepotřebují volbu obtížnosti. Jo. Mm-hmm. Samozřejmě nedá se to vztáhnout asi na všechny žánry a všechny... třeba na závody nebo adventury, tak, třeba jako tam. Ne, ale fakt musím říct, jako když si vemeš, dobře si představit, že by v Dark Souls byla volba obtížnosti, že by no, to by bylo hrozný. By, jako tu hru by to totálně udělalo by to z toho jinou hru, nejspíš asi podstatně horší. A zároveň nemyslím si, že by přítomnost lehký obtížnosti ve chvíli, kdy si můžeš vybrat tu střední nebo těžší, to něco ničilo, jako hru zničí to, když je příliš jednoduchá nebo příliš triviální nebo prostě nezábavná skrz tohleto, ale to nemusí souviset s přítomností nějaký jako volby, že prostě když bude špatně nastavená ta normální obtížnost, tak už je pak jedno. To je dobře, že to říkáš, protože když jsem dělal ten scénář, tak jsem si vzpomněl na Bulletstorm, který, když jsem ho hrál na normální obtížnost, tak to byla nuda, když jsem to hrál na nejnižší obtížnost, tak to byla stejná nuda, jakoby i jako na tu nejvyšší, jo, že to už prostě byl problém té hry, nikoli v obtížnosti. Ale stejně, myslím, že se o tom docela často bavíme, že když tam je ta volba normal, takže vlastně jako ta normal, takže to je ta jednoduchá, jo, že to není jako to, co bychom třeba nedává nám ty challenge, který bychom očekávali. Já nevím, já vždycky vybírám tu prostřední, prostě už jenom proto, že si myslím, že to je ta, jakoby... který ty autoři jakoby věnovali nejvíc práce prostě na odladění a tak, jo. Ale to je spíš prostě taková jakoby volba, když prostě recenzuju hry, a je fakt, že prostě každá hra to má, ale jako taky dost jinak, když to podíváte na to, jaký prostě kejkoli dělali Blizzardi prostě s Diablem jako kolem obtížnosti, a jakoby, že ta hra byla vyloženě prostě na tom založená, že teda vám ta obtížnost prostě stoupá, prostě hrajete ji několikrát po sobě, tak je to prostě zajímavý způsob. Jako, a dá se říct, že to možná i trošku potvrzuje to, co tam říkali, jo, že vlastně celá vlastně ta klasická obtížnost Diabla byla tak strašně snadná a jednoduchá, že to spoustu lidí pomalu odradilo od toho to hrát prostě dál. Jo. Takže jo, evidentně to může zabít, jakoby nějaký easy mod, dá se tomu říct, nebo nějaký prostě neodladěná obtížnost, to prostě samozřejmě může tu hru zabít. Ať je třeba na vyšší obtížnosti by byla mnohem zábavnější. Já myslím, že by se dalo najít docela dost her, jako který potom na nějakou hard obtížnost prostě byly zábavnější než na normál třeba. Ale jako... Projel Vítah, jsem myslel, že bude někdo vystupovat. Ne.
No, celkově, co se obtížnosti týče, tak docela zajímavý je to, co se zdálo, že bude třeba trošku trendní, jak v rámci Bioshocku, toho nového teda Infinitu, tak oznámili, že jo, ten herní mod, teď 1999. 1999, který měl být, že jo, jako jít opravdu, být ten hardcore. Přijde vám, že fakt jako hry z těch 90. třeba byly víc hardcore, než jsou dneska? Na obtížnost, myslím. No, jasně, že byly, ale... Byly, no. Otázka... Ale to je spíš, ale není otázka jako... obtížnosti, ale spíš prostě těch principů, který jakoby využívají. Že? Třeba jako to, že se prostě schováš prostě za překážku a počkáš, ještě doběhne zdraví, to ve starších hrách prostě nešlo a kvůli tomu byli prostě těžší. A to má vlastně řešit i ten mod do toho Bioshocku, že tam by právě měl být, tam budeš mít prostě normální jako bar zdraví a budeš prostě, když ho vyčerpáš, tak jsi jako mrtvej. Což jako... Je ale fakt spíš princip jako toho designu, že jo? Než to, že prostě tam uděláš tuší nepřátelé nebo inteligentnější nějaký, nebo bude těžší někoho střelit, prostě, jo? Nebo něco takového. Právě máš jako x různých způsobů, jak to může být těžší, a myslím si, že spousta z těch starých hardcore, jakože hardcore her, na který vzpomínáme teďka, nebo te, který, když člověk k ním teďka... Na který jsme ovšem zapomněli, když jsme zapnuli Dark Souls. Jako. To je druhá věc, ale prostě když je třeba teďka hraješ nebo zkusíš po těch letech a přijou ti jakoby najednou disproporčně těžší, tak to nemusí vůbec vyplývat z toho designu té samotné obtížnosti, ale prostě jenom naopak ze špatného designu třeba toho ovládání nebo toho jako celého rozhraní nebo toho, jak s tebou ta hra jakoby komunikuje. Proto já jsem třeba alergický na to, když se na tu starou obtížnost přísahá jakoby paušálně. Že? Ne, tady lidi v chatu uvádějí Another World, jako, což je prostě docela dobrý případ. Jako fakt je model Dark Souls. A spousta takovýchhle starých, jako spousta takovýchhle her, který si se prostě jakoby musel de facto naučit, co se tam prostě teda stane a podle toho se jí prostě dále jakoby procházel. Že? Jedině je fakt, tak že si by jí byl schopný dohrát. Když se na to podívám, jak jsem ty hry v průběhu let hrál, že když by se třeba mělo vyrazit z té doby, kdy byl Another World, tak to byly hry, které člověka fakt moc za tu ruku nevedly. Jo? Jenom mu prostě naznačili ten směr a nechali ho v tom plácat. A teprve časem se začaly přibalovat takový ty jakoby opatrovnický nějaký systémy, které tomu hráči začaly pomáhat, začaly ho vodit za ručičku, hladit po tváříčce, jako nic se neděje, to bude dobrý, jako, a zjednodušovalo. Až dneska jako řada těch nových stříleček třeba po mně jako nevyžaduje, nebo nemám pocit, že by po mně vyžadovala nějaké jako velké soustředění, nebo nějakou, vyvolávali ve mně nějakou zpětnou vazbu, třeba jako nervozitu, strach o to, jestli přežiju nebo nepřežiju. Ne, jsou to prostě je... dva, no jasně, jsou prostě dva extrémy, že jo. Já jsem si vzpomněl na Shadow of the Beast 1, myslím, který v podstatě byl jako tak těžký, že jako bez cheatů, tyve, já myslím, že neznám nikoho živýho, kdo to jako dohrál. Myslím, že všichni prostě automaticky, v mém okolí, prostě na tu hru používali cheaty, protože to byl fakt úplně pekelně těžký. A pak je druhý extrém, to je to, co říkáš ty a to, co bylo i v tom článku, že prostě, když je hra založená na tom, že se musíš schovávat a prostě v nějakém easy modu to najednou po tobě nevyžaduje a ty můžeš prostě naběhnout a doběhnout prostě jednotlivě za všema těma nepřítelama, který se ti tam schovávají za bednama, dojít k němu a on do tebe šije, ty ho odbouchneš a odbouchneš takhle postupně všechny, tak to je samozřejmě pak vohovně. No. Ale pro mě třeba, to ještě vrátím k těm Dark Souls, když no konečně k ním můžu vyjádřit taky, ale ten to tady dobře psal, že nejhorší je takový nastavení obtížnosti, když prostě nabustuju HPčko nepřátelům, tomu neříkám již obtížnost, jako v Dark Souls je strašně důležitý. Já jsem si vlastně říkal, jako, že co je na té hře těžký. Že? Ta hra je těžká, protože prostě je tam ten šermířský, nebo jak to nazvat, systém, který je velmi tran. Je to simulace, že jo, dost a nepromíjí prostě žádný přešlapy a chyby, musíš být tepivý. To je jedna věc, ale prostě to není těžký udělat takovou hru, takových her, kde prostě je těžký, jakoby souboj systémy hodně. A tam je strašně důležitý ten systém těch duší, že jo. No. A toho, že vlastně ty toho, jakým způsobem umíráš a jak si musíš pro ty duše dojít. A prostě celá tato dynamika, která tam je, tak to je to, co dělá s Dark Souls jakoby těžkou hru, protože tě to staví. No jasně, ale jakoby tohle je podle mě to nejdůležitější, ta kombinace tohle, nejenom to samo o sobě, že tam jsou, jako proto mohl bys říct, proč je ta hra tak výjimečně těžká, protože tam jsou kurva tuhý nepřátelé. A nebo proto, protože tě toho hodně nutí naučit se to prostředí, nemáš tam mapu, jo? No, to je opravdu no, jasně, jako spousta jasně, věcí dohromady a jako je to je to jediná hra, že jo, která je takhle hardcore, jako na tý, dneska na tý jako nějaký no, ale protože nestojí jenom na tom, že ty nepřátelé mají hodně HPček, byť ty nepřátelé jako v uvozovkách mají hodně HPček, nebo prostě odolají, není to ten cannon fodder, který prostě
Nevím, počkej, až ti vypadne z toho dračího ocasu meč, tak to budeš kenon fodrovat trošku. Doufám, no, už by to byl nejvyšší čas. Takže abychom opět uzavřeli jakoby tu diskuzi a přeskočili na další, vlastně už poslední novinku, tak k jakému druhu obtížnosti byste se jako v nějaké své ideální hře klonili? Byl by to ten jakoby ten spíš režírní nebo herecký zážitek, kdy si probíháte těma virtuálníma kulisama, střílíte a nic se vám vlastně moc neděje? A nebo ten, kde tam opravdu trpíte, jako třeba v těch Dark Souls? To ani jedno, ani druhý, ale no, respektive to je tak strašně individuální, já nemůžu říct. Jako, já nemám moc rád, ale lidi to tady zmiňovali taky, jako že někdo chce probíhat příběh a netrápit se. A jako já chci v podstatě obojí, jo. Já chci prostě mít nějaký ucelený zážitek, který není frustrující. A jo, abych furt se vracel znova zpátky, byť teda v Dark Souls je přesně tohle, jako tam furt dokola, prostě dokola, ale ta hra je stavěná tak, že to není frustrující, jo. Takže pro mě je skutečně ideální, jako můj ideál je ten, kde není výběr obtížnosti, protože ty výváři to trefili úplně perfektně v rámci svého úmyslu. Epic Mickey 2. No. Poslední novinka, jak jsem přeslal, se týká odhalení hratelnosti nebo nějakých obrázků z Metal Gear Solid Ground Zeroes. Kojima Productions to ukázali na PAXu, který proběhl na té velké výstavě. Bylo to asi, já nevím, 12-minutová ukázka, oni takový ty Metal Gearáci, ty fanové, tak to ví přesně jako na vteřinu. Nicméně 12-minutová ukázka, ze které vyplynulo, že ta hra zřejmě opět bude jako především filmová a pak se tam taky občas třeba jako bude hrát. Jak se vám to líbilo, kluci, ta ukázka? Martine? Líbila se mi hodně. Dostal jsem jakoby znovu jakoby chuť si prostě Metal Gear zahrát, protože čtyřku jsem nehrál. Tohle má být prequel pětky, jestli se nepletu, aspoň podle toho, co jako teda řekli po tom oznámení. A no, prostě celkově překvapilo mě vůbec, že to vyjde teda ještě údajně na tuhle generaci konzolí, že jo? Což na to, jak ta hra vypadá, teda samozřejmě oni to teda, já tuším, jeli z PCčka, prostě to video pochází z PCčka, takže je to vedle Watch Dogs jako nejhezčí herní video, co jsem jakoby viděl za poslední rok, letos. Co se týče úrovně grafiky jako a takhle. Hele, já... A další věc je prostě atmosféra, kterou to samozřejmě jako má prostě jako fakt Metal Gearovskou typickou. No, tak možná proto mě to totálně míjí. Já se přiznám, ale u mě to proběhlo tak, že jsem zachytil jsem nadšení prostě, ježiš, nový video, je to boží, vypadá to fantasticky. A tak řekl, jo, super, pustím si to. Byť nejsem fanoušek té série, tak se to pustím, pak jsem zvědavý. Pustil jsem to, teď se to tak jako začalo rozjíždělo. Po asi 20 vteřinách jsem dal síkovat o další 3 minuty. Jako přeskočil jsem další minutu a furt jsem hledal, jako kdy bude teda ta hra, kde začne to super. Až jsem se dostal na nějakou, ono to má nevím, 10, 13 minut, tak nějak. Až jsem se ne, stál, jak kde... ti říkám, no, ty fanoušci by ti řekli na sekundu přesně. Jako na úplný závěr, kde teda konečně ta hra začala a vypadalo to hezky, jako graficky, ale pro mě to jenom prostě potvrzuje, že to je série, která není pro mě, protože nejenom proto, že to je evidentně film, ve kterém jsou občas teda nějaký herní mezi, nevím, přestávky, tak on který je přerušovaný režírovat, hrou, jak je prostě ale mě to prostě nepřijde jako zneuznaný režisér, který ale není dobrý, on by netočil dobrý filmy, podle mě, to je prostě pro mě Metal Gear a sorry, jako všem, a hrál jsem takový ten, co vyšel na PC-čku 98 nebo takhle nějak, mě to prostě nepřišlo ani natolik jako zajímavá stealth hra, příběhu mi to přišlo jako úplná hovadina. Dobrá. A tím pádem mě vlastně, já to tady nechci jako na to nadávat, jenom že vlastně strašně fascinuje, že bych hrozně rád viděl, co vám na tom přijde, nebo jako co tě, ty řekneš atmosféra. Já jako uznám, že na konci, když tam teda byla ta minuta té hry, tak to bylo hezký a fakt jsem si říkal, jako, jo, tak v takovýhle grafice, v takovém zpracování bych si jako rád zahrál nějaký stealth s nějakým vojákem třeba. Jo. Ale jo. Vůbec to ke mně nemluví nijak. Mně se to líbí, jakoby, já tu sérii mám rád, nejsem nějaký vášnivý teda fanoušek a nikdy jsem žádný ten díl nedohrál ani, ale líbí se mi, jak Kojima přemýšlí, jak mluví o západních filmech, jako o svoji inspiraci, to je jako evidentní, že jo, měl v
v Edgy měl svýho času takový ten pravidelný každoměsíční sloupek, kde psal o těch westernech s Johnem Wayneem, že jo, a o Carpenterovkách, útěk z LA a z New Yorku, a jak ho to hrozně oslabilo, jak ho to inspirovalo. A tady tyhle záležitosti, mně se líbí, jak ten člověk uvažuje a jak vlastně se snaží nějak destilovat tu popinu nebo tu popkulturu, bíbečka jako do své hry. A tady u tohohle toho, když teda jako pominu, že z té hry tam není vidět skoro vůbec nic, tak se mi líbilo jako ve dvou okamžicích jsem se hrozně rozesmál. A to jako když v rámci toho nějakého jako úžasně dramatického nástupu Snakea si sundá jako ten vizor, podívá se do té kamery a tak jako ledově prohlásí: nechal jsem vás čekat, co? A tady úplně jsem prostě viděl ty bambiliony těch fanoušků, jak udělali: jo, Snakeu, už jsi zase zpátky. A potom druhý okamžik, když si zavolá na konci helikoptéru, kterou ho má odvíst někam jako pryč, tak přitom zní ty Valkýry, že, který jsou jako asociovaný s tím, s apokalypsou, a když tam letí ty vrtulníky z napalmu. Ale mě je to zároveň, si říkám, jako... To je vtípek. To je vtípek, který je tak strašně jako... starý a který dělá úplně všichni. To je úplně jedno. Jako, to je, no to není úplně jedno. Tam je ta vážná atmosféra, kterou to má, a najednou je takhle jako cinknutá trošičku. Jo? No, ale ne kýčovitě. Ale to je tak prvoplánový. Tak mě přijde, jako, je super, že Kojima má rád. Já miluji útěk z New Yorku, já miluji Johna Carpentera, to je prostě můj oblíbený režisér velice. Ale mně přijde, jako, že bych potkal teda někde se s nějakým typem, který je na mě: já taky miluji Johna Carpentera, budem kamarádi, ale je to úplně slintající retard, jako ten člověk, jak nebudem kamarádi, byť máme rádi oba stejný filmy. Myslím, Kojima, no. Ale no, to byla to trošku jako hyperbola, ale chci říct, že jako ty zároveň zmiňuješ, že vidíš ty fanoušky, jak se nadchnou, jako jo, jasně, tak já vidím trailer na stmívání, kdy se Edward otočí do kamery, řekne: nechali jste mě čekat, jo, nebo nechal jsem vás čekat. A mili bambiliardy jiných fanoušků, ale to mě prostě pořád. A mně to přijde, že je to provedený prostě hrozně hezky, jo. Že to funguje prostě v těch momentech, kdyby to mělo fungovat. A pak samozřejmě další věc je, že oni na tom, to je tuším ten engine Fox, který oni už dva roky snad na něm makají, nebo jak dlouho, nebo možná díl, to těžko říct. A má jako umožnit úplně nový druh jakoby zážitku z toho Metal Geara, třeba tím, že tam budou otevřenější prostory, že to nebude tak, jako to bylo. Já říkám, ta minuta z té hry vypadala fakt pěkně. Prostě mě mrzí, že to nebylo 10 minut hry. Ale tak pak nějaký film. Jako je to prostě tak, ty říkáš, no, prostě neprobulvá to k tobě, jako tohle je... To, co je prostě Metal Gear, je prostě komplikovaný, nebo překomplikovaný klidně, prostě příběh, ve kterém jsou prostě desítky postav. Já jsem, jako, a nehraju si na žádného odborníka, já jsem jako před asi rokem jsem čet takový český článek, teď nevím, u koho to bylo na blogu, kde shrnoval díl všech těch dílů. Jako, já jsem hrál jenom, asi David Desad, no, já jsem hrál jenom tři Metal Geary, takže prostě jsem jako absolutně se v tom ztrácel a prostě je to fakt jakoby překombinovaný, je to příběh prostě, že ze světa, který už taky jako de facto prostě spousta lidí nepamatuje, a takhle hraje to na určitou tuhletu notu. A jako jo, chápu, že se ti to nelíbí, a chápu jako jasně ty argumenty, prostě proč je to, proč je to prostě pro tebe jako nepřijatelná hra v podstatě, jako, aby si si zahrál. Jako, mně se prostě ta atmosféra líbí, mě to jako určitě nalákalo k tomu, že prostě je to jedna z her, který si prostě určitě zahraju. No. A tady dotaz, který se teda řeší teďka, že jestli to vyjde na PC, nebo ne, byť to běžou na PC, to je něco, co se neví, že jo? To se neví. O tom můžeme jenom spekulovat. Chtěli byste, aby to běželo na PC? Mně to je jedno. Přemýšlím, jestli bych chtěl, protože pak bych z toho musel dělat video recenze, ale... Ne, já jako zároveň po tom, co všechno jsem tady teda řekl negativního, jako pokud vyjde Metal Gear a já se k němu dostanu a bude mě to bavit a bude to super hra, tak budu jedině rád. Jako není to, že bych tomu měl averzi nějakou principiální... Jako až gotickou. Jako. Až gotickou, ano. Ne, to je dost podobný příběh. Prostě mě gotickou, to fakt, fakt míjí. To je takový interní... Aha. No a jestli to vyjde na PC, tak doufejme, že ten port jako vyleze líp než ten port Dark Souls, že se jim to vydaří to víc. A tím, pánové, a naši vážení posluchači a vážení diváci, uzavřeme naší novinkovou sekci. Budeme dát cigáru. A budou následovat dotazy. Dotazy nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz, anebo se nás ptát v průběhu živého vysílání v chatu, anebo využít telefonní záznamník s telefonním číslem 226 258 505, kam to můžete zavolat,
říct nám to a my to pak odvysíláme tak přímo v tom podcastu. No to je úžasná šance, jak se můžete dostat do podcastu, alespoň váš hlas. Jsem ho zkoušel nedávno, pořád funguje. Vidíte, dokonce pořád tam je Lukáš. Zase si tam namluvil to samý jako tehdy poprvé. Pořád tam Lukáš sedí. Vám, že brzo skončíte, ale to slyším. Zatímco Lukáš vybírá dotazy z chatu, tak se podíváme na ty e-mailové. Bachtobín je první. To jsem, není to můj příbuzný. Ne, není. Vzpomínáte si na nějakou hru, kde vás tvorba postavy a její vylepšování bavily víc než hraní samotné hry? A kolik času vám průměrně počáteční tvorba hrdiny zabere? Mě zabere docela dost, bych řekl. Jakože třeba, když je to prostě vymakaný, tak klidně jako pár desítek minut. Ale že by mě to bavilo víc než samotná hra, to asi ne. No. Já jsem určitě... Jako nestalo se mi, že bych někde půl hodiny vytvářel postavu a pak hrál hru půl hodiny. A pak to smazalo, že to je kravina, dlouho, jako, to ne, no. To je jako když jde o onlineovky, tak to většinou jako strávím hrozně moc času s postavičkou, aby nějak tak odpovídala tomu, co s čím budu chtít hrát. A i se Shepardem jsem strávil docela času. To, no, to tak, a to jsem právě chtěl říct jako druhý příklad, že u Mass Effectu jsem si to taky jako užil. No. Ale já jsem schopný u her, který jsou fakt jako teda dovolit tu tvorbu nějakou teda komplexní, tak jako zabít třeba hodinu jako tvorbu postavy. A myslím, že zrovna Mass Effect, nebo a hodina asi ne, ale Mass Effect, jako, než jsem si domodeloval svého ukrajinského Sheparda, tak to jako trvalo dlouho. A zepředu vypadal dobře, a pak se otočil na bok a když jsem, ty vole. Ježíš, on ten nos, tak to, tak znova. Tyjo. Ne, ale teďka u Dark Souls jsem si vlastně včera vytvářel postavu, tam to... Prosím, že jsem si asi... vzal. Wanderer, respektive začal jsem jako cleric, tam se mi to neuložilo. Já jsem jako idiot, když jsem to rozehrál poprvé, jak jsem si vzal takovou tabulu rasu, jak nemá vůbec nic, že jo. No, a to jsem pak tak celkem koukal. No. Já jsem si hlavně teda vzal dalekohled, jako, takže já jsem teď, si vzal master key. No. Teď teda nadšeně jako vždycky, když tam stojím, nevím, co on dělal. No, ale chci říct, že proto třeba mám tak rád série Elder Scrolls, kde core jako Daggerfall, ty vole, nejlepší snad tvorba postavy, co může být, protože si mohl vytvořit vlastní a samozřejmě Morrowindela, ale hlavně v Daggerfallu ta tvorba toho vlastního klasu, to mi vždycky vyhovovalo úplně nejvíc. Přeji jako určitě spousta her, kterých mi udělá radost, když seženu nový brnění nebo něco takového získám, můžu si to převlít a zase ta postava vypadá trošku jinak, ale že bych třeba zůstával s nějakým starým brněním, jen kvůli tomu, že vypadá dobře, tak to se nestalo, kromě ta Dark Souls, protože tam díky tomu běhám rychleji, že mám lehčí brnění, ale jinak si teda nevybavuju žádnou hru takovou, kde by mě vylepšování prostě bavilo, ta jestli je o tu vizuální stránku víc, než hraní hry samotný. David Karlík nás zdraví a ptá se, nevíte o nějakém článku, popřípadě neplánujete napsat, který nějak shrnuje historii české herní žurnalistiky? Docela by mě zajímalo něco více o neustále zmiňovaném panu Ludvíkovi Excalibru nebo o tom, jak se pan Doskočil zasloužil o návštěvnost Games.cz, jak uvádí na svém Twitteru. A kdo se vlastně ve vaší redakci prostřídal? Děkuje nám a zdraví nás. My ti taky děkujeme a zdravíme, Davide. To asi Martin by na tohle to mohl něco říct. Ne? Ty jsi psal nějaký ten článek? Ne, článek. Už zmiňovaný Honza Modrák má na svém blogu nějaký článek o historii herních časopisů, tuším, který je prostě docela obsáhlý a jede jakoby, je to nějaký, myslím, že bývalý téma ze Skóre, který prostě si tam přetisknu. A dá se takhle jakoby něco po netu najít. Jarda Mévald napsal bakalářku o historii herních časopisů, takže tam se dá jako něco najít na netu, když budete dobře hledat. A já nevím, článek asi bys o tomhle asi nepsal. To by bylo něco. Je to takový to by divný psát, jako by... loukost prostě toho polygonovského dokumentu. Je to jako, že píšeš udělat. Prostě sám. Já bych udělal dokument. Píšeš sám nějak jakoby částečně o tom, co jsi zažil sám, jako, jo, a co jako čeho jsi se účastnil jako přímý účastník, což je takový divný. Jo. No. A zase a člověk, který jako se toho neúčastnil, tak to zase nemůže napsat. Co na tom divný, je stejně jako lidi píšou, já nevím, žil jsem s Kerouakem, ty vole, s Picassem, no. Jako přespoňuje na tu dobu. Ono by to zase až tak, podle mě ani nebylo zase až tak zajímavý. Jako. Na konkrétní dotazy klidně odpovíme v podcastu a myslím, že jako na článek to jako není. Napiš se panu Doskočilovi, třeba vám odpoví. Další dotaz je nepodepsaný. Neplánujete napsat recenzi na uživatelský mod DayZ? Je to sice nezvyklé, já vím, že jste již sám psali deník, ale celkem by se hodil ucelený pohled na tak revoluční počin. No, my pořád tak nějak jako připravujeme s tím Deanem Hallem něco províst, kdybychom vlastně jako
odtajnili nebo otevřeli nějaké dveře, za kterými to Daisy leží, ale teď to asi nemá moc smysl, když to bude komerční release. Že jo? To už já si myslím, že recenzi asi na ten moc asi psát nebudeme. Ten... Jako těch článků už o tom pár vyšlo, nevím, jako jaký s tím má Petr konkrétní záměr, ale myslím si, že asi recenze na ten mod už nebude. Klávesová zkratka. Je, ještě, sorry, ještě tě přeruším. Pokud chcete potkat toho člověka, co dělal Daisy, toho Dina. No. Tak je akce Indie Games, tuším, že za týden nebo za 14 dní v Praze, kde on bude, prostě kde bude možný se s ním potkat a pokecat. Takže my o tom určitě ještě hodíme aspoň nějakou bleskovku nebo nějaký článek prostě na Games, takže... No a vlastně máme s Gameskou, máme rozhovor s Dýnem, taky no. Hezký rozhovor. Klávesová zkratka má dvě otázky. Můžete mi prozradit, proč se na Games prakticky vůbec nevěnujete sérii The Sims? Pamatuje si časy, klávesová zkratka, kdy vydání každého datadisku k jedničce bylo velkou událostí a okamžitě na něj byla napsána recenze. Trojku sice klávesová zkratka nehrál, ale má dojem, že se série dostala do slepé uličky a zajímalo by ho, jak to vnímáme my, jestli to vnímáme podobně. Mají The Sims nebo podobné hry časy největší slávy už za sebou? Já si myslím, že mají The Sims časy největší slávy za sebou, ale to, proč jsme se tomu nevěnovali, je ten důvod byl prostě jasný. Petr už ho tady taky kolikrát říkal, že prostě vždycky jakoby je potřeba na takovýhle specifický hry mít člověka, ale teď už ho máme, takže vlastně nový datadisky Sims už se recenzují, ten poslední, vyšel už nějaký článek s nějakým shrnujícím pohledem na všechny ty datadisky, a nějakým způsobem se tomu prostě věnovat budeme, ale jako asi to už nikdy vydání nového datadisku k Sims nebude taková událost jako před lety. Druhá otázka, máte radši Fight Club film nebo knihu? Klávesová zkratka má radši film, ale zřejmě jen proto, že ho viděl dřív a proto na něj víc zapůsobil. Dostal se díky tomu filmu k Chucku Palahniukovi, který ho si velmi oblíbil. Stalo se vám, že by ve vás hra probudila zájem o dílo z neherní oblasti? Mě například Telltale Games úspěšně nalákali na filmového Valas a Gromita a komiksové Walking Dead. Já jsem knížku nečet z Fight Club, takže... No já zbožňuji Chucka Palahniuka a myslím si, že kniha je lepší než film teda. A vůbec všechno, co jako na co Chuck Palahniuk kdy sáhl, tak je prostě nejlepší. A co byla ta druhá část? Já si myslím, že nejlepší Fight Club je hlavně podcast. No ne? Tak ježiš, ty vole, tak jako Chuck Palahniuk tady chybí ještě. Co bylo to s tím Gromitem, to jsem nějak teďka zvedl. Jestli ti nějaká hra dovedla ke knize z neherní oblasti. Jo takhle. No ty vole. A kolikrát? A teď zrovna úplně konkrétně jsem nedávno se vracel k Dear Esther, kde jsem přes nějaký odkazy jsem se dostal k Maurici Metterlinkovi a koupil jsem si Fantiku, jeho Pohřbený chrám, takový jakoby sympatickou knihu, a nebo rád vzpomínám na Deus Ex, který mě dostal k Chestertonovi, což byl teda jeden ze zásadních momentů, co se týče nějakého rozhledu. A já většinou si takovýhle her přesně považuji, jako který dokážou něco takového. Já jenom tak jako rychle vystřelím určitě třeba to Metro poslední, tak k té knize. A co jsem to chtěl říct? Jo, Bioshock, že mě přivedl Kain Randový, no, tak to jsem pak zkusil Atlas Shrugged a v angličtině. Dostali jsme se s Ejničkou, jsme se společně dostali někam do poloviny těch asi jako 2500 stran a od té doby to už nechci ani vidět a bylo to sice zajímavé čtení, ale hrozně stravitelné. Tak mě někdo popisal, že Ayn Randová je takový ten autor, který tě natchne a když jsi puberťák a pak z toho teda vyrosteš, zaplať pámbu a ty, co z toho nevyrostou, tak ty z těch se stanou profesionální republikáni. Že jo? Dobrá. A mě napadlo jenom to Metro, to už si řekl, takže jako jo. Nic asi. Jo, prosím. Co? Jo. Poslední otázka, která přišla do e-mailu, je od Karla. Každou chvilku máte jako hosta v podcastu nějakého vývojáře mobilních her. Pravidelně peskujete jednoho z účastníků za to, že si hraje něco na telefonu či tabletu. Pořád se o toto téma otíráte, ale začít o tom psát pravidelně, to ne.
Jako by snad v naší lehce plesnivé PC republice bylo cokoliv krom velkých platform sprosté slovo, i když dnešní situace není tak očividná jako kdysi v Levelu. A já se ptám proč. Máte pocit, že by to nikdo nečetl, nebo si myslíte, že jinde je takového obsahu plno? Protože není, tedy v češtině. Většina serverů se zajímá o to, o drby a zaručeně pravé součástky nového iPhoneu nebo maximálně o seznamy nových her nebo slev. Jsem fanda, určitě jako vy vím, že mobilní hraní už dávno nejsou jen Angry Birds a blbiny na pár minut. Zkoušel někdo z vás na iPadu hru Plague Inc? Pokud ne, tak vřele doporučuji. Neznám jinou hru, kde za pár chvil máte na kontě necelých 7 miliard fragů. A je to až strašidelně uspokojující pocit vyhladit celé lidstvo. Přeje nám potom hodně úspěchů, Karel. Tak nejdřív asi ta serverová gamesácká stránka. Já si myslím, že si tam jako dost odpověděl sám, no. Jako, prostě myslíme si, že by to nikdo nečetl. No. Protože jako u mobilních her má podle mě smysl fakt, jako, pokud o tom psát, tak fakt jakoby stylem doporučujeme nějaký něco prostě konkrétního, nějaký výběr prostě toho nejlepšího. Druhá věc je, že můžeme psát o českých hrách, prostě, které na to vychází, které prostě rádi podpoříme z nějakého našeho jako pohledu, že prostě chceme, aby tady ta scéna nějak fungovala. Ale je fakt, že prostě ta, jakoby recenzovat prostě pravidelně nějaký release prostě mobilních her v podstatě. Já si myslím, Martin, že jako to slovo mobilní hry není teď jako spojení, není tak úplně jako trefný, jo. Ale spíš bych k tomu dodal jenom to, že třeba na tom iPadu, na kterým hodně hraju, tak těch her, které by si zasloužily recenzi jako recenzi, tak je hrozně málo. A že to třeba i jako Games občas reflektuje, že něco tam jakoby vyjde. No jasně, ve chvíli, kdy se kde kolem té hry nějaký větší prostě jako větší ruch, jako že se prostě o ní mluví, tak o ní píšeme taky, že jo. Prostě jo. Ty Sword and Sorcery jsme prostě jaký ale, o tom stavě, tak třeba kdyby se to mělo brát podle filtru, že jako na iPadu nebo na iPhoneu, což jsou platformy, které používám k hraní, tak vyšel Assassin's Creed 3, nebo já nevím co, což je prostě nějaká minihra, která stojí za starou bačkoru a užijí si ji pravděpodobně jenom fanoušci, tak to taky jako nemá moc význam. Ale třeba takhle jako z těch posledních her, ty tady doporučuješ tu Plague Inc., tak já doporučím zase Horn, TM, a koukal jsem, že vyšla Bastion, Bastion. Pořádně tu výslovnost, Pavle, víš, že nám za to vědí. A potom a moje samozřejmě jako milovaný Waking Mars, která vyjde teda, nevím, jsme to tady nějak řešili. Minule jsi si říkal, že myslíš, že to vyjde na PC. No a ono to fakt na tom PCčku vyjde, no, na Steamu. Což je super, jako, a to jsou hry, u kterých jako ve chvíli, kdy mu nějaký takový hry zamrznou jako na 6 hodin a víc, tak si myslím, že by si tu recenzi zasloužilo. Ale zase jich není opravdu tolik, no, tak třeba někdy, Martine, jednou, až zase u něčeho zamrznu, aby se mi to vrátilo. Ten čas to je fakt důvod, proč udělat recenzi. Jo, jo. Já, tohle je všechno na Petra. Ah. Já do toho vůbec nemluvím. A Petr nás asi neposlouchá, protože už by tady mlátil na okno. Ještě něco chcete dodat k mobilním hrám? Já určitě ne. Tak tím pádem končí dotazy z e-mailu a Lukáš si teď vezme na starosti ty chatové. Tak, Luke Mareš. Měli jste nějaký herní sen či noční můru, ve které jste účastníky hry nebo hráči? Aspoň doufám, že jsem ten dotaz rozšifroval správně. No, určitě. Jo, jako to je, když jsem 6 hodin čuměl do něčeho, tak potom jako se mi o tom i zdálo. Ten mozek to potřebuje prostřídit. Já si pamatuju, že když se nás na tohle něco pro mě někdo ptal, jestli se nám zdá o hrách, takže jsem si tak jako říkal, že ne. Ale teď si uvědomuji, že poslední jako dobou jsem minimálně tak dvakrát říkal, mě fakt jako herní sen. Až mě vlastně překvapilo, jsem se na to jakoby soustředil, že to opravdu... A hrál jsi ho? Bylo to jako trošku ovladatelný? No právě, no moc ne, nebo respektive bylo to takový ten sen, který sice máš pocit, že... Kolejničky, jo. No ne, to jakoby ne, ale prostě snažil se něco do něčeho dosáhnout, samozřejmě to nešlo, jo. Prostě najednou nefungovalo toto nebo nefungovalo tamto, ale překvapilo mě, že to bylo jakoby v grafice prostě herní, jo. Že to nebylo přeneseno do nějaký... pseudoreální, nebo to, že to fakt jako prostě byl nějaký build engine, tyjo, ve kterém jsem teda zoufale se snažil něco dosáhnout, což je divný, protože build engineovskou hru jsem nehrál ani nepamatuju. Takže jako jo, no. A jsou to teda noční můry spíš.
Už jsme se o tomhle bavili, myslím, už jsme na to jednou odpovídali. Já jsem říkal Puzzle League Challenge. O tý jsi mi zdál hodně dlouho. Tak, kardinál Vlk. Teď pozor, je to ten? Chodci. Kardinál? Má velmi takovou světskou otázku. Kdo vlastní práva na Roll Cage? A jestli existuje, ale to je hezký, že to píše kardinál Vlk, jestli existuje duchovní nástupce téhle hry. Já vím, že Roll Cage byla velmi oblíbená hra mýho spolužáka, který... Duchovní nástupce fakt nevím, jako jestli prostě něco takového. Ale jo, člověče, napadlo mě teďka, a teď já si určitě nespomnu na to, jak se to jmenuje. Já si myslím, že se to jmenuje, ale dejte mi chvilku, kardinále, otče, dejte mi chvilku. Já si musím povědět, jestli si to pamatuju správně. Ne. Jo, už jsem si možná vzpomněl, to jenom ověřuju. Jo, ta hra se jmenuje Nitronic Rush. Já to ještě napíšu ten název, když tak dočetu, jestli to vyslovuju špatně. Nitronic Rush. A je to něco, co dělali studenti z Digipenu a tam to teda sviští hlava nehlava. Není to úplně Roll Cage, ale díky Blacku, ten už to tam napsal správně, tak myslím si, že o tom by se dalo trochu mluvit jako o duchovním nástupci. No, jinak práva prostě na to vlastní Sony, takže jakoby jestli někde vyjde nějaký Roll Cage nový, tak to bude od Sony. A já jsem tady teď takhle v rychlosti našel nějakou freewareovku, která se jmenuje Recaged a je asi jako ve výrobě, to vypadá. Nitronic Rush je teda taky freeware. A je to jakoby nějaký, píšou tady vyloženě, že je to prostě inspirovaný starou jako Roll Cage sérií, takže prostě, jo pozor, dokonce verze 0.7.0 už vyšla. Takže se můžete podívat na tohleto. A ohodnotit to na tom na Greenlightu. Tak. Freelancer, plánujete recenzi multiplayeru Natural Selection 2? To nevím, počít na Petra. To fakt netuším. To by musel říct Petr. A každopádně Freelancer se ptá ještě... Já bych všechny otázky od Freelancera bych nechal na příště. Jo, pro ne, tohle můžeme zodpovědět. Pošli je Freelancer, pošli je do mailu, když tak. Petrovi. No ne, jakoby na podcast.games.cz. Každopádně ještě se ptá, ještě se Freelancer ptá, jestli si bavíme nějaký strašidelný zážitek ze hry, která ale nebyla vyloženě hororová. Nebyla přímo strašidelná, on zmiňuje samozřejmě Cradle, sirotčinec Steve'a Trojky, což myslím si, že můžeme podepsat. A já za sebe řeknu System Shock 2, no, který teda, no... Ten byl docela strašný. Ten je takovej mířený jako hororově, to je pravda, no. Ale Thief obecně, jako tam teda některý i v jednice... Ty... Taková ta flashovka, taková ta, jak tam běhal ten koník, ten jednorožec a hrála k tomu ta homo hudba a... Skákal tam po obláčcích a duhu dělal. A Ježiš, tak to netuším. Unicorn Robot Attack se to jmenovalo. Tak to bylo hodně strašidelné, jo. By to nemělo být. No, já bych asi vymyslel jenom něco takovýho dlouho taky. Jo. Michel Kwon Figure Skating a tak. Nemo 22 se nás ptá na věc, která se vynořuje a opět zanořuje, jak je na tom Prey 2 momentálně. Já bych jenom odpověděl, že teď nedávno proběhla taková... Jsi určitě četl, no. Proběhla zpráva, že respektive Pete Hines se jmenuje z Bethesdy, tak dával rozhovor nějakým snad Holanďanům a v tom rozhovoru zmínil, že to nebylo, že jako mluvil o tom celém staví tady té aféře, jako že to bylo rozhodnutí, že musíme něco zaříznout, nebylo to lehký rozhodnutí a že to jako teda zařízli, takže z toho by to... se to působilo, že je to definitivně mrtvý, ale samozřejmě hned se objevili. Hned to bylo dementováno. On to dementoval okamžitě na svém Twitteru. Vždycky tyhle ty větší hry prostě stejně sledujeme. Prostě na Gamesech kluci to sledují v novinkách, takže jako nemá cenu se prostě podle mě na tohle moc ptát v podcastu, protože pokud se kolem nich něco stane, tak se vždycky píše novinka. Jako jo, takže i o tomhle, o čem mluvil Lukáš, byla novinka na Gamesech. No, takže jako, když chcete obecně, když potřebujete vědět něco o nějaký hře, která vás zajímá, tak pokud o tom není novinka na Games, tak o tom na 99% nic jako víc nebudeme vědět. No, no a teď koukám, že Lukmareš tady má ještě jeden dotaz, kterým to uzavřeme. Který je takovej, jsme tady se dneska bavili mimo záznam o 15 minutách slávy, protože Luk Marš se ptá, jak byste se zachovali, kdyby vás na ulici někdo oslovil o autogram a nezávaznou konverzaci?
A já můžu dát, kdo budu jenom z historku, když mě někdo oslovil o nezávaznou konverzaci naposled, tak to byl nějaký kluk, který nás možná poslouchá, tím ho když tak případně zdravím, protože říkal, že je vedný posluchač Fight Clubu, který dělal pingla v nějaký sushi restauraci. No super. A bylo to super, protože říkal, ať přijdem a že nám určitě dá nějakou slevu. Akorát, že je to tak jako rok nazpátek. Ale pamatuju si, kde to je. No. Já si pamatuju na jeden výborný tak zdravím, okamžik no. Jako ze života, kdy mi přivezli domů postel. Bylo potřeba jí smontovat. Vystoupil ten chlapík, který mi přivezl z té dodávky. Začal to vytahovat, tak se na mě podíval a říkal, vy jste Pavel Dobrovský, jak jsem říkal, no, načiž se tam zjevil Lukáš, který mi přijel pomoct smontovat postel. A ten kluk, ten už nebyl schopný vykoktat ani slovo. A potom z něj, první slovo, který z něj vypadlo, bylo if a druhý online. A byl takový celý jako zapálený. No. Ale bohužel moc jako nezávazně si nepovídal. Jo. On jenom tak jako říkal, jak to máme složit tu postel. Ale jako občas se to stane, no, ale tak jako mě to třeba jako fakt vůbec nevadí. Ono se to nestává zase tak často, jako aby to to... Bych bylo v mém životě. Teda. A to je celý. A to je celý. Není to celý, protože ještě je tady soutěž. Minule jsme se vás ptali, jakou hru z mechy hrál Lukáš Grigár na konci 90. let. Byla to hra Gnome. Mm-hmm. Gnome. Gnome. A vyhrát jste mohli Steam kód na adventuru Deponie. Vyhrál Marek Liolias. Gratulujeme, Marku. Petr ti ho asi zřejmě pošle hned e-mailem, aby si to z toho Steamu mohl stáhnout. A nová soutěž je, Lukáši, prosím tě, představ to. A já to zatím budu vymýšlet. Lukáš. Jaká bude otázka? Prosím vás, tak mám to vzít obšírně. Já pak ale, na to nemávnu. Jestli to chápu správně, tak držím v ruce tyto dva pivní tácky Larian Studios. Protože Lariani, co se toho piva týče, tak evidentně, tak Belgičani, že jo. Jak jsme vlastně byli teď, jak jsi to tam vybíral, ten jejich stánek, tak ještě předtím nás tam pozvali na naprosto výborný, nebo rozdávali tam naprosto výborný trapistický pivo, takže si asi pro účely vyrobili takovýhle fakt hezký pivní tácky dva. A pak je to tričko, který je černý a je na něm 10. výročí Divinity a zezadu je opět velký logo Larianu. A je to M-ko, prosím vás. No, belgický M-ko. Což je samozřejmě úplně něco jiného než třeba francouzský M-ko. No, hlavně než třeba americký M-ko. Na to pozor, takže... A nebo korejský M-ko, že? Takže tyhle dvě věci můžete vyhrát, když budete znát odpovědět na soutěžní otázku. A která zní, kolik minut má opět podle Lukáše Grigara ukázka z Metal Gearu Solida, novýho vlastně, který byl předvedený na PAXu. Takže ještě jednou, kolik minut má podle Lukáše Grigara ukázka z toho novýho Metal Gearu? Ty jsi to tam říkal, Lukáši. Doufám. Já jsem tam střílel několik čísel, tak nějaký zkuste. Tak to první, který si řekl. Já jsem dal rozptyl, já jsem měl odhad tolik až tolik, nebo tak. No, tak to je, vidíte, tak to máte dokonce už i nápovědu, jako jak to má znít ta odpověď. A když správně odpovíte na e-mail podcast@games.cz, tak příští týden Peťa, který sedí vedle z těch správných odpovědí, vylosuje jednoho z vás, ten dostane dva pivní podtácky Larian a triko Larian. A to by bylo pro Fight Club 94 už úplně všechno. A my musíme taky už běžet někam jinam, protože se rozhodli, že nás uplatějí. Jedně tady nejmenovaní herní vývojáři, tak chceme zjistit, co tím přesně mysleli. Takže kdybychom se příště neviděli, tak ti mysleli jenom to nejhorší. Martine, díky za to, že jsi tady poseděl. Čau, čau. Já se loučím také, ale ještě nikam neodcházejte, protože Lukáš se s vámi rozloučí 94. pravidlem klubu rváčů, které zní... To je taky otázka, no. Mě žádný nenapadlo. Tentokrát mě žádný nenapadlo. Takže jestli máte někdo typy nějaký pravidlo, tak... Víš to ze Snakera. No. A víš, že jo? No. Mohli bychom udělat... Jak to bylo, ty vole, to s tím Snakem? A kolikátý je to pravidlo? 94. Pravidlo klubu rváčů, které zní... Snake, it's a snake.